Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus. geometrie, strana 10. A nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Dvěma různými body může procházet jen jedna přímá čára. To je zajímavý výrok. Matisku, trošku podrobněji. Kouzelná tabule Blik? Tak, jak to vypadá? Dva body. Bod A, bod B. Přímá čára prochází bodem A i bodem B. Ano, přímá čára prochází oběma body. Bod A, bod B. Přímá čára prochází bodem A a neprochází bodem B. Ano, prochází pouze bodem A bod A, bod B, přímá čára neprochází bodem A ani bodem B. Tak nyní už to mu rozumím. Tady jsou dva body a těmi prochází pouze tato jedna přímá čára. Pokud bych chtěl vymyslet jinou přímou čáru, která prochází oběma body na jednou, tak třeba tuhle, ale ta zase prochází jenom bodem B. Tato prochází jenom bodem A. Oběma body prochází pouze jedna čára. Tato neprochází ničím, ani bodem A, ani bodem B. Jenom jedna přímá čára prochází oběma body. Jasný? Zajímavé, zkuste to.